Stačí jen nápad převést na papír a pak inovační rada, složená ze zástupců obchodního, marketingového a výrobního oddělení, vybere ten nejlepší návrh, který představí ve své nové kolekci. A příprava pro automatickou výrobu může začít. U automatické výroby nestačí mít jen moderní a výkonné strojní vybavení, ale také znalosti a zkušenosti designérů, technologů, techniků a dalších pracovníků. Díky nim pak vznikají výrobky vysoce kvalitní z hlediska designu, skloviny i provedení. Veškeré výrobky jsou vyráběny z krystalínového skla, které se vyznačuje mimořádnými vlastnostmi z hlediska transparentnosti, výjimečné brilance a odolnosti v myčkách. Tyto kvalitativní vlastnosti předurčují možnosti použití skla jak v oblasti domácností, tak i ve sféře profesionální gastronomie. Ve výrobním sortimentu jsou kalíšky, odlivky, dekantery, vázy i mísy. Tradiční soubory jako Claudia, Gina, Natálie nebo Ideál znají miliony zákazníků. V posledních letech k oblíbeným souborům přibyly například Victoria, Angela, Sandra nebo speciální program Bar. Pro firmu je velmi významná i produkce dekorovaného zboží, kde se používá celá řada dekoračních technik a jejich kombinací. Nejznámějšími z nich jsou malování, broušení, rytí, stříkání, ale také pantograf, diarit či sítotisk. Je to nápaditost a zručnost všech lidí, která zaručuje, že naše výrobky v oblasti dekorací patří mezi špičku ve svém oboru. Každým rokem Crystalex přichází s desítkami nových, unikátních dekorací, které jsou ve světě velmi úspěšné. Nabídka naší společnosti nabízí jak dekory klasické, tradiční, tak i dekory moderní, splňující ty nejnovější trendy. Pantograf je technologie stará více než 100 let, ale aktuálně prochází novým oživením. Princip je jednoduchý. Na výrobek se nanese včelí vosk, na pantografu se do něj vyryje dekor a v lázni s kyselinou jsou tato nechráněná místa vyleptána. Výrobek je pak očištěn a případně dál dekorován, nejčastěji malbou. Zní to snadno, ale skrývá se zatím odbornost, zručnost a pečlivost řady pracovníků. Sledujte, jak vzniká jemná krása.
Diarit je naopak modernější verzí rytí. Princip spočívá v používání malého diamantového kotoučku, který pod proudem tekoucí vody vyrývá výrazné a elegantní dekory. Tyto dekory mají svůj nezaměnitelný charakter a spolu s dekory pantografu oslovují i ty nejnáročnější kupující. Stříkání je moderní technikou, která je v mnoha případech doplněna další dekorací. V poslední době je tento styl dekorování hojně používanou technikou. Požadované dekorace lze docílit strojně na takzvaném karuselu nebo ručním stříkáním. Naše společnost disponuje množstvím barev a jejich typů, ať již se jedná o barvy krycí, transparentní, matové či v neposlední řadě metalické. Poslední fází výroby je kompletace, kontrola a balení. Pečliví pracovníci připravují výrobky k expedici zákazníkům do celého světa. Crystalex je nejvýznamnější firmou v oboru užitkového skla v České republice. Vývoz směřuje do více než 60 zemí světa. Každodenně se zde vyrobí tisíce produktů, které se prodávají pod světoznámou značkou Bohemia Crystal. Věříme, že se vám exkurze naším výrobním závodem líbila a jsme přesvědčeni, že vám vždy budeme mít co nabídnout.